Nekorektní testování. Ahoj, vítám vás, nebo to je blbý to ahoj, viď? Vítejte u nekorektního testování, nebo zdar, vítejte. Dobrý. Už necháme to ahoj. No. Ahoj, vítáme vás u prvního dílu nekorektního testování kempičů. My na naší cestě jsme si vybrali, že dneska ohodnotíme tento filtr, který se jmenuje Sawyer, nebo Sawyer, nevím, jak se to vyslovuje. Tom Sawyer. Sawyer Mini Water Filtration System. Pojďme se na to podívat, jak to dopadne. No. Tak, musíš to konečně vysvětlit. Tady je to use, to use. Unscrew cup filter from bladder. Nerozumím jedinému slovu. Fill bag with water. Naplň tenhle sáček vodou. No to je jedno, dejme tomu, že tam je nějaká voda. Teď to tady připevníš, ale tady je screw back on cap filter, to znamená něco, namontuj to tam určitě. Jako normální člověk. Pak tady je open push pull valve on cap filter. Wipe off any dirty water from back. To znamená, nevím, něco jako, že dirty water je špinavá voda. From back je z tašky. Jo. A teď bych normálně to pil? Jako, co čekáš, jako, že to mám zapojit do elektriky nebo co? To má. Jo, počkej, potrčko. Možná jsme měli začít tím, že si přečteme ten návod, hele. Přesně tak, Štefi. Číst návod je důležitý, protože filtr není hračka, ale laboratorní vybavení. A teď seriózně. Vodní filtr Sawyer je nejmenší a nejlehčí filtrační systém na světě. Váží pouhých 65 gramů a je schopen zachytit až 99,999% všech bakterií a nebezpečných prvoků. Wow! V návodu bylo, že to máme vymačkávat jako zubní pastu. To jsem dělal jako. Kolku nám to trvalo, než jsme na to přišli, každopádně tento vodní filtr vám jistě doporučujeme. A vy si ho můžete koupit na forcamping.cz.